konečně jsme tu zpátky v naší bambulkové laboratoři. Moc jsme se těšili, protože náš slavný doktor Bambula si pro nás opět připravil bezvadné vodní pokusy. A jsem si jistá, že tentokrát nebudete věřit svým vlastním očím. No jasně, i pro mě byly tyhle pokusy tak trochu neuvěřitelné. Teď už ale, Kájo, nezdržuj a jdeme na to. Tak jo, jdeme na to. Jo, pokus číslo 1. Barevná lávová lampa plná barevných kudrbublinek. Budeme potřebovat, děti, soustřeďte se, budeme potřebovat skleničku máme, budeme potřebovat vodu, hodně mokrou vodu, olej, olejovatej, potom nějaká barviva potravinářská, aby to bylo hezky barevné, potom prášek do pečiva, ano, a kyselinu banánovou, kyselinu citronovou. Tak a připravíme si to všechno a jdeme na to. Kájo, připrav si skleničku. Mám připravenou. Výborně, a vy taky, děti. A nalejem do skleničky, teda ty, trošku oleje. Dobře. Super. Lejeme. Tak, ještě přidej. To krásně dělá bublinky, krásný. Tak. Kájo. Ano. A teď do té skleničky nalejeme trochu té mokré vody. A ona je nějaká jiná než mokrá, pane doktore Bambulo. No samozřejmě, ještě máme perlivou vodu, suchou vodu. My máme vody ještě. Aha, tak to jo. Tak já ji tam naleju. Nalej. A vy taky, děti. Nalejeme trošinku. To je. Tak, pane doktore Bambulo. Ano, Kájo. Vodu máme přidanou, a co teď? Ano, a teď jsme si, Kájo, připravili předem do té skumavky rozpuštěné potravinářské barvivo. Do téhle červené, anebo do téhle žluté? Ne, do té červené, Kájo. Dobře, a co s ním? Pár kapiček. Dobře, tak jo. Vodní bitva. Cože? Kájo, nezlo. Říkal jsem červenou a ne vodu na mě, ale do té skleničky červenou. Vy jste celý mokrý, pane doktore Bambulo. Je taká, jak je ti zase dneska zlobí. Pardon, tak já tam teda dám tu červenou, jo? Červenou a pár kapek do skleničky a ne na mě. Kuličky. Je krásný. A vypadají jako brusinky. Jo, ty mám moc rád, Kájo. Já taky. Je. A Kájo, a víš proč se voda nesmíchá s olejem? No to nevím. Že to nevíš? Nevím, a pane Bambulo. Děti, vy to víte? Taky ne. Tak já vám to řeknu. No protože voda a olej mají každá jinou hustotu a proto se nesmíchají, protože olej s vodou, kapaliny s jinou hustotou se nesmíchají nikdy. Tak a jo, a teď v té mističce rozmíchej jednu lžičku prášku do pečiva a jednu lžičku prášku kyseliny citronové. Dobře, tak prášek máme tady, ano. Já si ho rozdělám.
Výborně. Tak, mám ho rozdělaný. A máme. Ano, a teď kyselinu citronovou. A teď kyselinu citronovou. Nebo by mohla být třeba meruňková. To ne. Já mám meruňky ráda. Já vím, ale kyselina je jenom citronová. Tak. Tak, teď to pořádně zamíchej, Kajuško. Zamíchám. Ne, opatrně, aby tam něco zbylo. Já jsem ti trošku zašpinila nožičku. No. Tak mám zamícháno. A co teď, pane doktore Bambula? A teď to, Kájo, vysypej do té skleničky s tím olejem a s tou vodou, jo? A když to tam nasypu, tak to už bude ta lávová lampa. No jasně, Kájo, honem, já už se hrozně moc těším. Já taky. Tyjo. A už to začíná. Jak to bubla. Lávová lampička. To je úžasný. To je krásný. Je, bublinky. Úplný vlny jako na moři, Bambuláčku. No. Dělé děti, dosavadní průběh našich pokusů, teda pokusu číslo 1, se zdá zatím velice uspokojivý. A Kájo, jak se ti líbil ten pokus? Tenhle pokus byl nádherný, pane doktore Bambula. A jak to, že to tak bublalo? No Kájo, víš, když smícháš prášek do pečiva a kyselinu citronovou, tak ten nadnáší vodu a pak to dělá takovouhle krásnou lávovou lampičku. Aha, to jsem nevěděla. No jo. Pokus číslo 2. Sklenička s vodou a kouzelný papír. Tak jak to budeme dělat, pane Bambulo? Je, Kájo, počkej. Já ještě musím dětem říct o tom pokusu něco. Děti, teď se těšte, teď to bude pokus nenáročný, nebude moc těžký, ale bude takový, že vám to vytře zrak. A pane Bambulo? Ano? Co znamená nenápadný pokus? No, že to nebude moc těžké, že to nebude moc náročné a tak, víš. Aha. No. Tak. A co na to budeme potřebovat? Kájo, budeme potřebovat skleničku a budeme potřebovat papír. Máme čtvrtku, ta stačí? Stačí. Dobře. Tak, a můžeme na to? A ještě něco ne? Ne, a co? Nůžky. Nůžičky. Nůžky taky. Nůžky no máš. A co tady ta voda? No voda, samozřejmě, že voda. A mokrá zase? Je, no jasně, že mokrá. Voda je pořád mokrá. Aha, že jsi předtím říkal, že jsou ještě další vody. No ale my tady potřebujeme mokrou jenom. Aha, dobře. Tak jdeme na to. Holky a kluci, pozor, pokus číslo 2 začíná. Tak jo. Kájo, připrav si skleničku. Dobře, tak. Mám připravenou. A do té skleničky nalijeme tu mokrou vodu. Dobře. Jo. A můžu vám nejdřív něco ukázat, pane doktore Bambulo, s tou vodou? Je, no dobře, Kájo. Tak jo, zahrajeme si takovou hru, jo? Jasně, dobrý. Představíme si, že tohle je mikrofon. Mikrofon? Mikrofon, jo. Do kterého se zpívá. Jo. Takže já udělám A. Ano. A. Ty uděláš taky A. Ne, počkej, Kájo, já udělám B, protože jsem doktor Bambula. Dobře, tak jo, takže jo. A. B. A. B. A. B. Je, Kájo, je, já jsem, Kájo, ty zase, ježiši, Kájo, já, jo, Kájo, ty už mě postříkala jednou, proč zase stříkáš? Tak Kája dneska zlobí, au, já jsem celý mokrej. Kájo, říkal jsem do skleničky. Já jsem myslela, že vám je teplo, pane doktore Bambulo. No, tak jsem vás teplo, chtěla trošku schladit. Ale nemusím být celý mokrý. Tak promiňte, šéfe. No, teda Kájo, už konečně nalej tu vodu. Ne na mě, ale do té skleničky. Dobře. Stejně to byla sranda. No veliká teda. Tak a je pozor. Leju. Lej. Jú, úplně plno? Ano, tak. Tak. Stačí. Tak. Máme úplně plno. Ano, vem si nůžtičky. Dobře, nůžtičky mám a co s nima? A ustřihni z té čtvrtky čtvereček větší než je ta sklenička. Dobře. Tak. Kuk.
vyšťehnutý. A co s ním? No a teď ho polož na tu skleničku. Dobře, tak. A teď... Mám položený. A teď se dívejte, děti. A ty taky, Kájo. Ano. Co ten papírek bude dělat? Tak a teď se, Kájo, dívej, co se bude dít. Dobře. No, dívej se. No, dívám se, no, ale zatím se nic neděje. Kájo, já jsem si s tebe vystřelil. To ještě není celé ten pokus. Aha, a co teď teda? No, teď vem ten papírek a tu ten skleničku papírek. Ano. A otočí dnem vzhůru. Jakože mám tu vodu ze skleničky vylít? Ne, to přidržuj tím papírkem. Aha, to se ale vyleje. Nevyleje. No, tak já ti teda budu věřit. No, tak já vám teda budu věřit. A vy budete věřit taky, děti? No jasně, že budou, Kájo. Tak honem, dělej. Připravit. Ano. Ke startu. Ano. Pozor. Teď. Yeah. No a Kájo, pust ten papírek. Nedrž ho. Nepustím. Ne, puzo. Nepustím. Neboj se, puzo. Já se bojím. Já se bojím. Zkus to, uvidíš. Mám to zkusit? Dobře. Tak. Pání! To je úžasný. Voda se nám nevyleje. Já si zkusím dát na dlaň. Super. Pokus číslo 2 se nám opět vydařil. Jo. Tyjo, jak to, že se nám to nevyleje? Kájo, a děti, voda nám nevyteče, protože vzduch působí na papír větší silou než voda ve sklenici. Takže tam ten papír krásně drží. Pokus číslo 3. Veliká bitva mezi olejem a barevnou vodou. Kájo, připrav si 2 skleničky, jednu Dobré. S vodou. Jo, ano, aha, tak. Jedna. Jo, ano. Dvě. Jo, jsou 2. Tak. Jedna. Jo, jsou 2. Jsou dvě. Kájo. Hele, potom si připravíme olej, potravinářské barvivo a čtvrtku. Ano, všechno máme. Výborně. A jdeme na náš poslední pokus. Jo. Takže Kájo, teď jednu vodu máme. Jednu skleničku máme plnou. Kájo, co pořád opakuješ po mně? Soustřeď se, teď jsme v laboratoři a musíme to brát vážně. Dobře, je to pokus. Už se soustředím. Jo, soustředte. Takže jedna sklenička je plná vody. Ano, a co s tou druhou? A do druhé skleničky nalejeme olej. Dobře, tak Karu na to. Hlavně nalej to zase po mně jako předtím, jo? To ne, to by byl mastnej. No, Počkej, já se napiju? Teď, ne, Kájo, my děláme pokusy, jsme v laboratoři a ne v restauraci. A olej se nepije. A ne v restauraci. Ne, Kájo, to nepijeme přece, ježiš, tady nejsme v restauraci. A hlavně olej se nepije, děti, ani v restauraci. Olej vůbec nepijeme. Kájo? Ano. A teď do skleničky s vodou přidáme trochu potravinářského barviva. Dobře. Jo? A my tady máme zelené. Výborně. Travička zelená, to je moje potěšení. Travička zelená, to je moje peřina. Když si smyslím na ní sednu, když si smyslím na ní lehnu. Travička zelená, to je moje peřina. Tak, Kájo, a na tu skleničku s tou zelenou vodou položíme čtvrtku, čtvereček čtvrtky, jako v tom minulém pokusu, jo? Dobře. Tak, pokládám. A co teď? Tak, Kájo, a teď jako v minulém pokusu zvedni skleničku a otoč ji dnem vzhůru a polož ji na tu skleničku s olejem. Dobře. I s tím papírkem. Tak to už vlastně víme, že to nevyteče. To už známe, ano. Tak. Výborně, Kájo, podařilo se. A teď ji polož tu skleničku i s tím papírkem na ten olej. Tak, Kájo,
třetí pokus naší bitvu máme skoro připravenou. Stačí malinko, zamáme připraveného závodníka, zelenou vodičku a olejíček. Samozřejmě vyhraje ten, kdo skončí nahoře. Samozřejmě koukám, že je ten olej na tomu trošku hůř a voda je lépe, ale uvidíme, kdo vyhraje. Kájo, začni vytahovat pomalu papíreček a začne naše bitvička. Zelená vodička se třese na... Už se začínají prát olejíček. Výborně, zelená vodička. Zelená vodička se vrhla na olejíček žlutoučkej. Olejíček se zatím brání. A znova opakuji, že vyhraje ten, kdo bude nahoře. Vodička to zatím prohrává. Podá, vodička je pořád dole. A olejček jde nahoru. Vodička jde dolů, olejček jde nahoru. A jde toho, do toho, vodičko zelená. Tak zelená vodička nám zatím prohrává, olejček vyhrává. Olejček už je nahoře. Co se to děje? Vidíme to. Ano, je to boj. Zelená vodička je najednou dole a olejček je nahoře. Takže děti, je to jasné, vyhrál nám kdo? Kdo? No přece olejček. Hurá, olejček vyhrál. A zelená vodička je druhá. Kájo, to byl krásný zápas, viď? To byl. A děti, a víte, proč ten olej skončil nahoře a ta zelená vodička dole? Já už jsem to tady říkal. Kájo, říkal. Počkej, já se zamyslím, jo? Ano, Kájo. Já už vím. No, tak říkej. Olej vyhrál proto, protože má větší hustotu než voda. Výborně, výborně, Kájo. Chudá, smutná. Vy jste to taky určitě věděli, děti, že jo? Tak tohle, pane doktore Bambulo, bylo boží. Že jo. Děti, děkuji, Kájo, děkuji. Nemusíte mi tleskat, i když mi teda bude velkou ctí. Za každý potlesk jsem velmi, velmi rád. Děkuji. Děkujeme vám, pane doktore Bambulo, že jste nám tyhle pokusy ukázal, protože mě se moc líbily. Asi nejvíc se mi líbil ten první pokus, lávová lampa. A jaký pokus se nejvíc líbil vám, děti? Děti, napište nám, jaký pokus se líbil vám. To je super, mně by se to hrozně moc líbilo. Jo, a taky by mě zajímalo, jestli jste nějaký pokus dělali, tak nám pošlete třeba fotku nebo něco, aby jsme to viděli vlastně. Že jo, Kájo? Jasně, a my se uvidíme příště. Mějte se, Bambulkově. Ahoj! Ahoj!